Klamgalasově paláci v Husově ulici byly předány ceny Grafika roku 2017. Grafika roku je vlastně už tradice velká, je to soutěž, která probíhá už vlastně 23 ročníků. Teď máme 24. a je to otevřená platforma, která poskytuje prostor pro různé grafické techniky, různé obsahové zaměření a vlastně je otevřeným prostorem pro všechny, kteří mají grafiku rádi a věnují se jí. Soutěž je spojená i s výstavou, kterou můžete v Klamgalasově paláci až do 11. března navštívit. V letošním roce jsme vybrali historicky nejvíce děl, skoro 400. Vystavených máme kolem 140 děl a 15 autorských knížek. Výstava je velice pestrá, plus doprovodné programy. Budeme tvořit autorskou knížku, budeme mít workshopy, besedy, debaty. Při víně. My vlastně zjišťujeme jako porota, že rok od roku stoupá kvalita a setkáme se tam se všemi možnými obsahovými zaměřeními a se všemi grafikami, které v současné době existují, od tradičních technik jako lept, litografie až po počítačovou grafiku. Jednu z hlavních cen předala i náměstkyně primátorky Eva Kislingerová. Já musím říct, že jsem potěšená velmi, protože viděla jsem tady opravdu velké množství autorských prací a jsou to práce, které jsou velice aktuální a to je mojí velkou radostí. Já jsem tady opakovaně a mám možnost vidět, jak studenti, ale i ti umělci, kteří se v tomto oboru grafiky pohybují, tak je si stále vyvíjí a to je velká radost. Výstava je pro veřejnost otevřená každý den, kromě pondělí od 10 do 19 hodin. Lukáš Kubát, Televize Praha.